Hudba, především ta jazzová, nezná hranic. Dokazuje to dokonalý soulad italského pianisty a basisty s českou zpěvačkou a bubeníkem ve skupině Fas, která se v rámci svého českého miniturné představila ve foaje kina Morava ve Veselí nad Moravou. Naše kapela se jmenuje Fus Fas. Záleží na tom, jak to kdo pojme. Primárně se jedná o spojení jazzu na italsko-české půdě. Tato fúze vznikla poměrně nedávno, když se zpěvačka Marie Putnerová loni v létě zúčastnila workshopu na festivalu Tuscia in Jazz. Tam se seznámila s dvojicí italských hudebníků, které pak doplnil bubeník Vladimír Třebícký. Většinu jejich repertoáru tvoří jazzové standardy, nechybí ale ani autorské skladby. Maruška přinesla písničky a jak to v jazzu chodí prostě, tak se tady jsou noty, tady je tempo a vzniká to v podstatě, ta písnička nezní nikdy stejně, že jo? To je pokaždý jiný a pozítří to bude zase jiný a pozítří taky. Oba čeští muzikanti se věnují široké škále stylů. Vladimír Třebícký studoval klasické bicí, ale hraje třeba i folk nebo country. Marie Putnerová se zase zabývala hlavně folklorem souboru Ondráž, ale zpívala i s rockovou kapelou. Co se týká jazzového zpívání, tak je taková dobrá svoboda v tom, no, že v podstatě člověk se ničím nesváže, ale hrozně mi se líbí, že v podstatě se ta muzika tvoří přímo na místě. Tak to je hrozně krásný, protože vlastně člověk nikdy neví, co přijde. Kromě Veselí nad Moravou hrála skupina ještě v Kyjově, v Praze a v Brně, kde žije její česká polovina. Protože z moravské metropole je to do Itálie poměrně daleko, muzikanti si nedělají žádné velké plány. Znovu spolu budou hrát až v červenci a časem snad se skládají repertoár na vlastní album.